Terkl má problém. Ahojky, sedíte pohodlně? Jmenuji se Arnie a povím vám příběh o jednom klukovi jménem Terkl. Terkl byl čilý hoch, nebyl-li nemocný samozřejmě. Ale byl hodný a byl mačo. Teď si řeknete, mačo? To bude vůl. Ale to se opravdu říká o opravdu silných lidech. Nebo taky o opravdových volech. No nic. Terkl bydlel v malém městě v červeném domku u rodičů Beaty a Leona. Byli to prima rodiče. Byli celkem v pohodě, jen jim dalo zabrat se na něčem shodnout. Tak to prostě je. Ne. Ano. Ne. Jo. Ne. To pak se musíte pořád takhle dohadovat. Nedohadujeme se. Hádáme se. Ne. Ale ano, Leone. Ne. Ano. Jo. Ne. Ne. Ano. Ne. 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 Jo. Ne. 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 Jo. Ne. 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 Terkl měl ještě sestřičku. Ahoj, Terkla. Jmenovala se Rita. Teď ne, Rito, nemám čas. To spolu nepůjdeme do školy. Správně, nepůjdeme spolu. Terkl chodil do šestky a jeho nejlepší kámoš byl Jason. Čus, vole. Máš se v pohodě? Jasně, akorát nemám matiku. No jo, na pytel, ale kašli na to. Jason bydlel na sídlišti a tak mluvil kapánek sprostě. A taky sebou pořád nosil železnou trubku. Ty krávo, koukal jsem na to jak vyvoranej. Ach ty vado, Johana. Všimla si tě. Ahoj, Jasone. Čus, Johano, jak to jde? To je ale hezký den. Jak se máš? No, totiž já jako... Jo, tak rád tě vidím. Čau, Johano. Ta po tobě jede. Jo, to mi povídej, vole, ale ty její výrazy, to je fakt soda. Se z toho asi osypu fakt peklo, ty vole. V Terklově třídě byli taky dva opravdovský prudiči. Jmenovali se Stan a Saki. Každou přestávku se bavili tím, že terorizovali tlustou Doris. Hustý se ne. Prasátko, necítíš se dneska tlustá. Jo, Doris je tlustá furt. Ti říkám, Doris je náš metráček. Každý pátek čeká 6A hudební výchova s oblíbeným učitelem Arniem Amosem. Uhádli jste, to jsem já osobně. Takže teď mě musíte na chvilku omluvit, hodina začíná. Snačka, ne? Ahoj, děcka. Je čas dát si trochu hudby. Jste ready? Tak, všichni teď. Ano, Silosi. Já jsem o víkendu listoval dědovu encyklopedii hudby a narazil jsem tam na slovo funky. Co tím jako myslej? Hudba tu není od toho, aby se studovala nebo rozebírala. Hudba se vychutnává, cítí, poslouchá, tancuje se na ní. Hudba je ve všem. Třeba v Jasonově trubce. Nebo v mobilu Sally, který zvoní uprostřed hodiny. Tak, děcka, popadněte nějaké nástroje a rozjedem to. To je ono, Jasone, dobrý rytmus. Raz, dva. Kytara je moje! Jdeme na to. Jmenuju se Arne a učím muziku. A mám celou 6A na groove a rytmiku. A když střída skáče pěkně do rytmu, tak basu rychle zmáčknu a hned jsem free jak cool. A věř, že nezůstane nikdo stát, když žádný začne funky hrát. Ty jsi fakt cool. Jo, díky, děcka. Ty jsi fakt cool. Žádnej vůl. Kaspere, vylej si ty sliny. Dávno to
vidíš, už taky můžeš mít. A nad účesala Brown se musíš povýšit. Na tobě je sexy, jen tvá muzika. Hej, tak pojď, hlavně to neskokoč, tohle není muzikál. A krásný ženský pro tvou show zvou a tebe zbožňujou. Jsem fakt cool. Ty jsi fakt cool. Wow, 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 cool, yeah. Super, super, super cool. Jau! Ty jsi fakt cool. A nejsem sám jak v plotě cool. A funky groove je jako sůl. Cítíte to, jak to šlape? To je muzika. Díky, děti. To stačilo. Děkuju ti, Silasi. Já to cítím. To stačilo. Snad nechceš překonat můj Počkej, rekord. vole, kurva. Sakra. Do prdele. V pohodě, kluci? Jako co? Nazdar. Právě jsi sedl na pavouka. Fakt jo, kde? Právě tam. Kde? Rozmáčkl si ho. To je fuk, to jsou jen obyčejný kalhoty. A kluci, do které třídy chodíte? No, 6A, normálka. Aha, ne, budu vás učit na zástup. Jmenuji se Gunnar. Teď mám 7B, takže... OK. A jak se jmenujete? Já jsem Terkl. Čau, nějaký Jason. Terkl a Jason, OK. No, já jdu dovnitř, uvidíme se. Jasně. Tak zatím. Nebyl nějaký vymaštěnej, ty vole? Trochu divnej byl, ale jinak vypadal dost v pohodě, ne? Co je, kurva? Jdu se vychcát. Posluš si. Haló? Je tam někdo? Buchcal ses, ne? Nech to, fakt. Hele, Terkle, poslouchej, kámo, kdyby to byla opravdická pistole, ustřelili bychom ti kulky, vole. Jak to dělali ve Hele, Větnamu? tlusťoška Nortík. Jdem na ní! Ty se vrtačku! Dali mi krákám za Poslední hodinu měli mít češtinu, ale místo jejich třídní Ivony vešel úplně cizí muž. Koukej, to je ten divnej chlápek. No jo, to je Gunnar. Hele, ten svetr fakt ufon, ty vole. Ahoj, děcka. Sedněte si do lavic na zadečky a ticho. Ano? Takže jmenuji se Gunnar. Nemáme kousek křídy? Promiň, Gunnare, Ježiši, to je já vůbec dobré. se jmenuji Zavři Silas hubu. a jestli bych jako mohl po nějakou skočit dolů. Děkuji ti, Silasi. Jak jsem říkal... Tady jsou Ráda. normální a barevné. Podívejte, jmenuji se Gunnar Bjere. A toto je má africká vačice. Líza Lotte. Ta je sladoučka.
No takhle, měla vás učit vaše třídní učitelka Ivon, ale měla nehodu. Spadla ze schodů a skutálela se až na frekventovanou silnici, kterou nesmíte přecházet bez dospělého. A auta na silnici to neubrzdila a děti, Ivon to nezvládla. Už se nevrátí. Uklidněte se, děti. No a teď jsem tu já. Jmenuji se Gunnar a budu tu suplovat. Učil jsem na Waldorfské škole, teda jestli víte, co to je. Víte? Ty Lasy? Já to asi vím. Děti věděli, že hlavní myšlenkou waldorfské školy je, že hračky mají nudit. Nejlíp nějaký dřevěný pany, co nemají obličej. A vy si ten ksicht musíte sami domyslet. Kdysi jsem taky měl takovou jednu kamarádku, jenže nebyla ze dřeva. Smůla pro mě, samozřejmě. Ale zpět do hodiny, že? Tak pojďme. Děkuji si, Lasy, za vysvětlení. No, myslím, že bychom se měli lépe poznat. Mám tady hakisák, kterým si po sobě můžeme házet a představovat se, takže já začínám. Jmenuji se Gunnar. Nebo co takhle pro dnešek skončit dřív? Taky pojďme za ním. Co? Hele, budeš náš velký bratr, když máš teď tak krásný náhrdelník. Jo. No jo. Můžeme tě nalíčit jakože na holku. Ne, děvčata, nehloupněte. Jo, prosím. Tak zítra. Tak nashledanou. Ale ne. Terkle, No, co zás? doprovodíš mě domů, prosím? Chodit snad umíš, ne? Já si ale zapomněla klíče. Tak si otevři náhradním. Já už nevím, kde jsou. V kůlně pod květináčem. Ale Terkle. Rito, dej nám pokoj, jasný? Zapadnem ze skvám, Terky? Dneska ne, máma s tátou si chystají svatbu, barák je plnej dortů, marcipánů, krajek a různých krámů. Terklovi rodiče se tuhle sobotu berou. Ahoj, kluci. Čauky, Gunnare? Co? Nakupujete? Jo, pár pendreků. Tak pondělí. Naschle. Jo, No jo, pořád. nemůžeme jít k tobě? Ne, dneska to nejde. Proč? Prostě proto, no. Hele, Jasone, jak to, že jsem u tebe ještě nebyl? Řekl jsem ne. Ani nevím, kde bydlíš. Hele, tyhle keci mě dneska netankujou, rozumíš? A dost. Do prdele. Proč sebou pořád taháš tu věc? Hele, Terkle, vem to takhle. Nikdy nevíš, kdy se ti může trubka hodit, chápeš? Jsem doma. Ne. Ahoj, tati. Ne. Měl ses? Ne. Máš všechno na svatbu? Ne. Určitě to zvládneš, to bude brnkačka. Ne, nebude. A máma? Ne. Jsem v kuchyni. Ahoj, Terlíku. Jak to dneska šlo? Jo, máme novýho učitele. Protože Ivon umřela. Mohl bys to utřít? Takže jsi to dneska užil? Jo. Můžu po večeři na rampu. Ne, Terkle, dnes večer ne. Zítra musíme brzy vstávat, takže dneska večer zůstaneš doma, jo? A když přijdu brzy? Zítra máme velkou slavnost a ty se potřebuješ pořádně vyspat. Když nebudeš mít svých 8 hodin, chytíš antrax, začne se zmenšovat, až si scvrkneš Ale mami, a zbyde z tebe krabička od sirek.
Jako otevři. Jasone, co tu pro boha děláš? Pro boha, jak to mluvíš, vole? Jsou 2 hodiny ráno. Přestaň kurva fňukat. Jdem se bavit. Mám video. Terkl moc na horory nebyl. Ale to kámošovi nemůžete říct. Takže řekl, On jí zrovna ufiknul celou ruku. Stopni. A teď hlavu? Tak se na ní musí. ptám se vás. Leone Gungadine Mogensene, berete si Šejlu Pampelišku Vyhulstromovou za svou právoplatnou manželku? Ne. Hurá! Musíš hodit na mamku s taťkou rejži. Ne, to bolí. To je tradice, chápej, aby byli plodní. Plodný? Aby měli děti a tak. Ale teď už mají nás, ne? To jo, ale ty nechceš bratříčka? Au, přestaň, zlato. Ducha ne, Rito, teď ohluchnu. Babičko, ty nic nejíš. Neužvejkáš to, namixuju ti to. To takhle dáš si topinku, se sejrem a se šunkou, co? To už maličko, jenom měla bys trošku papát. Hele, táří není žádná sranda. Dneska ráno mě vzali záda, sednu na mokré se slíčarem a ukázalo se, že jsem měl v kříži 3 týdny zaražený nůž. Byl jsem požádán, abych nepronesl žádnou řeč. Zvlášť po té menší lapáli na poslední rodinné sešlosti. Ale moje malá neteř se přece kruci nevdává každý den. Terkle, tvoje máma má úžasnou zadnici. Jen si dělám srandu. Klid, Leone, seženu ti pak šlapku. Sedni si, nechci tě proplesknout tvůj svatební den. Ne. Myslím, že bychom měli připít novomanželům na jejich zdraví. 3krát, anebo aspoň šup tam. Na zdraví. Na zdraví. Nepřijďte ani o písničku. Topiči, přilož. Jirbel. Tak jedem. A Leon s Šejlou, jak známo, mají svatbu dneska ráno. Snad to, že je to dneska, já jsem tu kravinu složil už včera. Já šťastný jako léka. Co je to? Kluci ze školy, hned jsem zpátky. Půjdu s tebou. Ne, zůstaneš tak. Stene? Taky. Stene! Saky! Do piči, co jsme ti teda Klídek, vole. stali? Já věděl, že jste to vy. Zastřelit? Ne. Co děláš, vole? Jak to jde? Nic extra. U vás je mejdan. Ale naši se jen vzali. Kam jdete? Jdem se ožrát, hele, ukaž mu to. Extra suchý. Co? Šlo mu o fotrovi. Říkal, že si ho můžu vzít. Jo, jasně, ty chytrej. Můžeme dovnitř na skleničku? Jo. Teď zrovna ne, asi. Tak nám dones pivo. To nejde, tak ale jen malý. Můžu vzít 1 nebo 2, 3. Ve špajzu je, myslím, basa. Nebo 2, 3. Tak já proto skočím. Kláču a selátko pečený a k tomu pivečko točený. Dá si někdo sendvič? Klapni, Harry, a sedni si. Teď nadešel čas, bych změkčíši hlas. Zvláštní příležitost zve nás. Povstat a přibít si hlas. Oslavit je vyzývám vás. Než pravdu se paštikou.
docela modrou šticho. La, la. Kruť si dál, ty smrade, ty budeš krát dospělým pivko, ty usmrkanče! No ten a Saky říkali, abych... Cože? Ty si snad děláš ze strejdy prdel? Co? Fakticky je to pravda, byli venku a měli bouchačky. Nedělej to, Strejdo, prosím tě, nedělej to! Překvapený, co nebílkové? To je můj Strejda. Takže vy jste chtěli Stuartovi čornou pivko, co? Hele, Sakra, o co jde? Tuhle ten klík mi všechno řekl, jak jste ho vy hajzlíci nutili, aby pro vás kret piva. No já jsem... Skrytě hormonu, to volí. Takže já lžu, jo? Stuarte, Chceš taky prstenema, nebo chceš zkusit radši boxer snoupěs? Strejdo. Nedovoluj si na mě hošánku, nebo ti rozbydlím tu tvojí zadnici a si jim prcám, Nekopej ho do hlavy. A co s tím děláš, tu kňouranče? Já chci zase do maminky. Padejte, hovada. Proč jsi mi to udělal, Strejdo? Jak tobě? V pondělí to od nich schytám a pořádně. To se stává, synku, no a moc to prožíváš, mladý. Pojď zpátky, dáme do huby potravy. Ne do prdele. Já prostě nechci, aby si byla moje přítelkyně. Pochop to, ty hnusná mrňavá ropucho. Čau, Jasone. Terkle, kámo, slyšel jsi to? Přítelkyně. Aspoň mohla říct troštěnka, baba, pichna nebo tak. Mluví tak z prdele, ty vole, že bych jí nejradši poblil. Co jdeš tak pozdě? Nějaký problém? Protože já... Hele, co je se stanem a Sakim? To jako... Jsou na tebe děsně nasraný. Jsou ve třídě a říkají, že jsi píča, kokot, zmrt a tak dál. Já to věděl. A co? A tak mu Terkl pověděl, co se stalo v sobotu večer. To je čurina, ty vole. Škoda, že jsem tam nebyl. Jo, škoda. Já vím, je to docela sranda, ale průser mám já. To je to tak zlý? Jsem členem klubu Gorilla. Právě mě informovali, co je? Ahoj, kluci. Nazdar. Jdu pozdě, ale mám omluvenku od mámy. Tady jí máte. Tak, ukáž. Terkl dostal alergii na mléko, tak jsem ho nechala spát. Nemá cenu riskovat cirhózu s pozdravem Šíla. Ty. No dobře, tak si sedni, Terkle, sedni si. Práskáči! Ty smejden zasraný. Jak jsem říkal, jsem členem klubu Gorilla, tuhle mi volali. V bažinách za městem byl spozorován mlok skvrnitý. Je to tak 3 dny, proto jsem nám zařídil, děcka, takový malý výlet. Klid. No tak, uklidníme se. Jeden z vašich rodičů, buď maminka nebo tatínek, vám musí dát písemný souhlas. Můžu mít dotaz? Ano, Silasi? Jaký je, prosím, rozdíl mezi mlokem skvrnitým a normálním dvoucasým mlokem skvrnitým? To je debil. No to je teda k posrání. Nějaký pojebaný vejlet pod stany. Co jsme komu udělali? Může to být sranda, ne? Jo, děsná prdel, chodit v posraný bažině a chytat slizký mloky za oba ocásky. Budeme mít stan pro sebe, Jasone. Bude to velká čurina. No jo, ale prostě ta posraná trubka. Taky přece zahoď, ne? Hele, přestaň s tím a dost keců. Nikdy nevíš, kdy se může trubka hodit. Myslím, že to bude prča. Vážně, ty úchyle? Těšíš se na chytání mloku? Rád trápí zvířata? Jo, ty rád trápíš zvířata. Trápím zvířata?
Jo, ty asi rád trápí zvířata, co? Možná je opičák, nebo třeba... Nebo pič se po nás. Opičák. Jsi opičák? Nechte mě bejt! Jsi jako v našem klubu, velký bratře. A musíš nám psát dopisy, protože my si píšeme. Ano, budeš nám psát. A můžeme tě ostříhat. Děvčata, vy jste úplně praštěná. Gunnare, můžu si s tebou prosím promluvit? Nerozlišíš se to. Jasně. Ale jistě, Terkle. Ne, Tak děvčata, mě nechte. Pojďte. Jste nás taky mě strašně šikanujou. Šikanuj? Říkají, že jsem poser a mučitel zvířátek a opičák. To zní opravdu ošklivě. Myslím, že bys jim to měl oplatit. Ale jak? Co myslíš, který z nich je kápo? Myslím, že Sten. Tak by ses měl postavit Stenovi. Vždycky jdi po vůdci, zbytek se přizpůsobí. Jdi rovnou za Stenem a řekni mu, a co ty? A co ty? No, uvidíš, že si uvědomí, jak se mýlil. Díky, Gunnare. Kde jsem učitel zvířat? A co ty? Co? Co ty, Stene? Kurva, já nevím. O co jde? Slyšíš, ptám se, a co ty? A co ty? Říkáš mi trouba, kdo ty jsi srav a po hluku málo muziky. Se koukni na sebe, jsi jen zmetek. Strašná pomsta přírody za skleníkovej efekt. Máš defekt, nedělej bobo. V šouku ti povídám, posekám tě jako jarní louku. Stoupnul si zbytečně, hezky se zas posaď. Oceňuju snahu, ale odsaď, pocať. Co pak, ztrácíš barvu? Tak nestrať hlavu, pač když ji najdu, víš kam ti ji narvu. Neser, abys neviděl víc hvězdiček než ten nejjasnější večer. Urazím ti hlavu a řeknu, že máš babu. Jen kecáš jak véna z hradu, z hladu. Jsi mimo a mimo to si mimino. Nemotej se mezi velký kluky, maj boty, který neminou. Urazím ti hlavu a řeknu, že máš babu. Jen kecáš jak véna z hradu, z hladu. Jsi mimo a mimo to si mimino. Nemotej se mezi velký kluky, dělino. Tak co ty? Chceš snad utíct, no to z ulic. Si vážně ujetej, muselo ti ujít, že ses nechal uníst. Navíc myslíš, že mě batě poslouchat? Naopak, jsem už jak papiňák, jenom zapískat. Bejt počítač, asi bych spas, muset tuhle tlamu rendrovat. A to je jedno s druhým. Někdo by se měl začít ptát, jak má tenhle biják vydělat. Krok tam, 2 zpět, je to jednoduchý výpočet. Kotě, jsem král všech diskotek. Holky mě na potkání pouštěj do svých kalhotek. Dabuje mě Vojta Kotek. A vy dva, vy hovada si vyhulte čuráka! To přehnal. Jo, posera, opičák. Jasnej posera. Je velmi dobře známo, že dospělí vědí málo o tom, co na děti vůbec zabírá. A už vůbec nic o tom, jak se ubránit šikaně. Co je kyselá prdeli, sežral si slepičinec? Co je s tebou, kruci? Kámo? Nic, jsem nějaký utáhnej jenom, no. Haló, tady Terkl. Doufám, že nejsi na rampě. Ale mami, klídek. Poslouchej, Terkle, za chvíli bude pršet. Dobře víš, jak mokré dřevo přenáší sáraz. Kolikrát jsem ti to říkala? Tak jo, už jdu domů, no. Je to pro tvoje dobro, nechci, aby se ti usadil vápník v kolenou. No jo. Čau, mučiteli zvířátek. Mučitel zvířátek!
Jseš mrtvý! Chceš nakrmit moji novou bouchačku? Ne, já nechci umřít, ne! Před náma se neschováš! Jseš mrtvý, dostanem tě! Zabijem tě! Linka bezpečí, u telefonu Stuart. Ahoj, Stuarte, tady Terkl. Terkle, hele, jsem v práci. Já vím, ale... Ale zavolej mi někdy jindy, jsem tady kvůli dětem, který mají problém. Ale já mám taky problém. Já fakt? Jo, proto volám. To já rozumím, ven s tím, kámo. Ve škole mě hrozně šikanujou. A v čem je problém? Říkají mi mučitel zvířátek a opičák. No, to není moc originální. Co se vám? Super prase, hovno žrout, Ale Stuarte... nebo vymrdaný eskimačky syn. No ale ono... Ale to je dobrý, zvadlej lulíne z jelena. Ale Stuarte, to je... Bývaj si z nemitý píči. Musíš mi pomoct, Stuarte. A jistě o to jsem tady. Problémy jsou o to, aby se řešili. No, takže... Někdy stačí maličkost, někdy se musí smířit s tím, že všechno sám nezvládneš. No proto volám. A tady je dobrá rada mýho táty. Volám o pomoc, je toho na mě moc. Tahle linka bezpečí s každým šmejdem zatočí. Nejsem na to sám, pomoc si zavolám. Náš Stuart je jistota pro záchranu života. Pomohl jsem spoustě dětí, poslouchej tuhle. Jednou les se zaplojil, kluk ztratil cestu domů. Malej srapík nechce strávit noc uprostřed stromů. Brečí, Stuarte, pomůžeš mi, říkám jasně, synku. Nasil jsem nůž, udělal bab, hned věděl, kde má maminku. Můžeš mi teda... A je tu malý Viktor, fotr nezna boh. Vymlát z něj duši chtěl, kdykoliv trochu moh. Viktor volá Stuarta, křičí, pomoz mi! Spoula, že já volno měl, Viktorie, pojď se mi. A tak zavolej, když ti není hej. Když má službu kapitán, tak na něj spoléhej. Tady linka bezpečí, zvedám telefon. Ale když jsem na sračky, vlftaj zazní tón. Pomůžeš mi, prosím. Si piš, Terklíku. Nic víc nemusíš říct, když se ti něco posere. Opatruj se, Kloučku, a vyřiď tatínkovi, že mu přijdu vyrazit zuby. Ne! A teď mi koukej říct, co se tady sakra děje. Vidíš ten čur bez Leone? Ne. Na co si tady hraješ? Oknem jsem vletěla cihla a já... Vážně?
Ale jistě ne sama od sebe. To tě naučí nehrát si s ohněm. Na školním dvoře se Terkl držel od Stena a Sakyho dál. Jestli už takhle byli schopní prohodit mu cihlu oknem a drsně šikanovat Doris, kdo ví, co vymyslí příště. Hele, mučitel zvířátek. Opičák! Co opičák, je to práskač. Schováváš se, mučiteli? Proč mi nedáte pokoj? Ale, mimino, nebůl. Malej mučitel zvířátek? Budeš bulet? Bojíš se mamky a tatky? Terkl si lámal hlavu, co udělá, když se najednou objevila tlustá Doris. Terkle, netrap se ti. Oni prostě jenom hrozně žárlí. Doris? S Doris nikdy nemluvil. Málem si ji nikdy nevšiml. Prostě tam jen tak byla. Co je to? Dopis pro tebe, ale nemusíš ho teď číst. No já vlastně... Dortík, Doris a velká pačkora jsou milenci. Terkl brečí. To je dobře, že jsi zbálil metráčka. Jo, milujou se. No a co jako? Vy prostě jenom žárlíte. Ty bečko sádla. Terkle, ty Doris miluješ? Terkl chtěl pomoci Doris, jako ona pomohla předtím jemu. Ale místo toho udělal to, co lidé obvykle v těžké situaci dělávají. Couvnul. Nemiluju tu tlustou krávu. Tím je dostal. Sten a Saky úplně zapomněli na Terkla a pustili se do Doris. Jasně, vole, tlustá kráva. Zůstaň tady, tlusto prtko. Já Bahut, kam jdeš? Hele, tlustěžko. Pozor, pozor. Pojďte. No a já jsem na... Do prdele, to byla rychlost. Terkl se hrůzou nemohl hnout. Jen slyšel, jak říká. Doufám, že ta tlustá kráva nepřistála někomu na hlavě. Parádní hláška, Terkle. To znělo fakt suše. Terkle je kolík. Ten Terkl je fakt kolík. Jak někdo může mít tolik krve? No lehce, když seš tlustá kráva, ne? Co, Terkle? Terkele, Kurva. na moment. Paráme. Řekni mi, co se to tam nahoře ve třídě stalo? Vyskočila z okna. Vyskočila z okna, aha. Aspoň, že ta tlustá kráva nikomu nepřistala na hlavě, co? Aha, dopis. Milý Terkle, miluji tě. Jsi jediný jasný bod mého života. Každý den mě ponižují a už to dál nesnesu. Jsi jediná věc, pro kterou ještě dýchám. S láskou, Doris. Ještě párek, Leone? Ne. Ano. Ne. Na, tady ho máš. No. Terkle, co bylo dnes ve škole? Ve škole se mi tak posmívali, že jsem se začal posmívat Doris, tak jí to ranilo a vyskočila z okna ve třetím patře. No, to jsi musel mít perný den. Mami, ona je mrtvá. Rito, když budeš nic jako čuník, víla zuba jídan nepřijde. Ahoj, Terkle. Vypadni, jo? Nechci se mnou oblíkat panenky. Nehraju si.
Hraješ s Jasonem. My spolu vyrážíme. Nechceš si radši vyrazit se mnou a s panenkama? Táhni! Tati, potřebuju s tebou mluvit. Mám problémy ve škole. Nikdo mi nepomůže. Vyslechneš mě, prosím. Prosím tě. Nechceš si hrát pořád a pořád. Pojď sem, takhle, musíš na sebe dát pozor. Seš mrtvej, hochu, mrtvej, seš mrtvej, seš mrtvej, seš mrtvej, hochu, mrtvej, seš mrtvej, hochu. Už po tobě jdu, už tě mám, jsem tu, všechno roztrhám a v krvi vymákám. Jsem jen stín za závěsem, ze kterýho šílíš časem. Větev za tvým oknem, co do hlavy tě kopne. Divný zvuky v mozku, jsem ztracená duše. Všech zabitejch hřev, co odkrákoval v tyhře. Věří máma jenom tomu, co uvidí, že nejsem, to ti poví, ale co o mě ví? Seš mrtvej, hochu, mrtvej, seš mrtvej, hochu, mrtvej, seš mrtvej. Už po tobě jdu, už tě mám, jsem tu, všechno roztrhám a v krvi vymákám. Seš mrtvej, hochu, mrtvej. Kdo to asi napsal? Že by mu snad Stan a Saki chtěli ještě víc hrábnout do jeho špatného svědomí? Kdo jiný asi? Neviděl jsi náhradní klíč? Co? V kulně jsem ho nenašla. Neviděl jsem ho. Zabalila jsem ti Ty mě vyhazuješ jen proto, že jsi ztratil ten klíč? Ale Terky, je středa. Co? Výprava za mloky. A už jsi zapomněl? Můžu zůstat doma. Na to zapomeň, Terkle. Budeš spát ve stanu, v temném a nebezpečném lese. Bude to ohromná legrace. Mi není nějak dobře. To bude lehčí forma žloutenky, to rozchodíš. Nemohl bych zůstat doma. Tak se na to zeptej otce. Tati. Ne. Zaberu zadní sedadlo, Stane. Jasně! Ahoj Terkle, jsem rád, že jsi dorazil. Máš souhlas rodičů? Tady Žákovský. Tak si dej věci dozadu k autobusákovi, jo? To má být nějaký vtip, Terkle? Fakt to není moc vtipné. Zemřeš? Já umím číst, ale tohle mi opravdu nepřijde moc vtipné. Vyrážíme, děcka. Co je, Terkle, ty nejedeš? Ty zmrdé, pojď se usadit, než tě usadím sám. Tak co nám neseš? Jsi jako voják Mně nebo se co? dělá v Jedeš do autobuse Iráku? blbě, takže... Parádní, To
Co? Já, to je obyčejný Eastpak. Cože? Super! Jak jste řekl, ty tlustý Doris? Tlustá krávo. Tlustá kráva, to je teda radikální. Terkle, Jo, nechceš sedět se mnou a s Akým? jo. Banána! Co je s tebou, vole? Máš to obsazeno? Jo, náhodou jo. Ale nikoho tu nevidím. Tak se koukni pořádně, krávo. Podívej, co jsi udělala, kvůli tobě mi upadla trubka. Nosíš smůlu. Naschle u táboráku. Uklidněte se na chvilku, bando! Jo, prosím. Rád bych vám zaspíval píseň. Ovšem, jestli chcete. Páni, děcka vás uhlídat, to je hrozný. A nemohl bys zaspívat, proč mají kluci penis a holky vagínu? Jasně! Ne, poslouchejte, jste zhýčkaní, až to hezké není. Spousta dětí na světě je na tom mnohem hůř než No, vy. co mě poser koule? Tak poslouchejte. Teď zaspívám vám song o chlapci jménem Kvong, co nemá život rajský, neb je to chlapec tajský. V 5 ráno musí vstát a pozdě chodí spát. Moc věcí musí obstarat, ač by si měl ještě hrát. Do peřin rád by zales, jenže jeho čeká prales. Když všichni ještě chrní, on vylézá ven strní. Do chladné vody pro perly se Kvonkrát namočí a společnost mu dělá jen smečka žraločí. Tak nehodlám poslouchat to vaše kňučení, že nechutná vám špena a štve vás učení. Jste rozmazlení spratci, frajeři liboví a miliony dětí se chtějí mít tak jako vy. Už v 7 se Kvong děti stal nejstarší z 10. Když jiní v baru paří, Kvong pro rodinu vaří. A když pak přijde nouze a není na jídlo, tak se sednou se kolem a čichaj lepidlo. Když maličké dá spát, ač sám je také mlád, do města Kvong musí jít, ač lehl by si rád. Nemáte ani zdání, jaké má jednání s tím pánem s břichem jako sulc, co si říká Heinrich Schulz. Jak jen můžeš říct, že život smutný máš, podívej se na věc jinak, máš víc, i když všechno dáš, tak koukej druhým pomáhat, to ti vzkazuje můj song. Jen pamatuj si, že se máš jistě lépe než náš Kvong. Jen pamatuj si, že se máš jistě lépe než náš Kvong. Já jsem jako jenom chtěla říct, Gunare, mě je strašně líto toho chlapečka Kvonga. Si říkám, co se to děje, říkám si, co kdybych to byla já, tak a říkám si, proč celá vodělává, něco by se mělo třeba udělat, ne? No, něco se dá dělat. Já sponzoruji dítě ve Vietnamu. Stojí to 140 korun měsíčně, ale když mi dáte každý 5 korun, můžete všichni podporovat dítě jménem Filip Yonggongong. On je Filip Yonggongong? Ano, Terkle, ale je to ona. Není Filip Yong klučičí jméno? Tam je možné úplně všecko. Tak jo. Poslouchejte,
Až si postavíte stany, můžete prozkoumat les nebo zajít dolů k jezeru, ale nechoďte moc blízko k vodě. Dnes zalezeme na kutě brzy, večerka je v 10. V 5 ráno vstáváme na mloky. Ano, Silasi? Můžeme jít spát ve 21:30? To je bůzne. Terkl se cítil o něco lépe a na výhrušky úplně zapomněl. Čau, Jasone. Jdi do prdele, sráči. Hele, dej si voraz. Hele, co je s tebou? 2 dny ti serou na hlavu a ty jim teď žereš z ruky. No to mě podrž. Už mě nešikanujou, jsou docela v pohodě. Že ti zrovna teď dali pokoj neznamená, že jim musíš lézt rovnou do prdele. Já nikam nelezu. Hovno! Seš přisírka. Hele, Příště s nima budeš spát rovnou ve stanu. Ne. Hele, Terkle, kámo, nebudeš spát s náma? Co jsem říkal? Tak jo, klidně. Nevadí ti to, Jasone? Tvůj problém, nulo. Pojď, Terkle! Hele, kluci, je tam místo pro 3? No jasně, to je armádní stán. Si děláš kozy, co koupil v Tesku, ne? No a co? V armádě taky někdy lidem tesknou. Klídej, když já vím. Ten prolhanej, podrazácký, mrňavej. Ty Johano, já jsem jenom jako chtěl říct, vím, že jsem na tebe byl poslední dobou trošku drsnej, jako hustej a tyhle blbosti, no a tak jako soráč, no. A je to asi proto, že lidi už jsou na sebe takový a nejsou v pohodě. Já jenom doufám, že je to jako OK. Jdi se opíchat. Jsi šernej jak prdel a tvá máti za bůra mrdá. Hezky, Johano. Takovou Johanu Jason neznal. Ten temperament, ten slovník. Jen pomyslet, že by holka mluvila tak sprostě. Hele, já... Ne... Neuvěřitelné jako kanál. Jak jsem mohl nevidět, jak jsem mohl nevědět, až teď tě v plné kráse vnímám. Jsi vážně krutá kost a kůže fakt hustá dost. A jak to dáváš si až teď všímám. A já stále zkouším hřát se v záři tvé a v hlavě zní mi to osudné. Popíchat se ti, črednej jak prdel si a tvá máči za bůra mrdá. No byla zůstě tvrdá. Řekni, co chceš, hlavně dávej dál tenhle svůj výživnej diktát, že si cool je fakt znát. Co času já promrhal a v obě ruce si už odrovnal. Jo, vědět to dřív, že si motherfucking víla. Mý city budou nasraný, máš-li srdce zadaný. A ať tvá hláška už mě prdel neposílá. A já stále zkouším řád se v záři tvé. A že jsem vážně z tebe strhanej, to není podstatné. Popíchat se ti, črednej jak prdel si a tvá máči za bůra mrdá. No byla zůstě tvrdá. Řekni, co chceš, a hlavně dávej dál tenhle svůj výživnej diktát. A že si cool je fakt znát. Opíchat se ti, černej jak prdel si a tvá máči za bůra mrdá. No si hustě tvrdá. Řekni, co chceš, hlavně dávej dál tenhle svůj výživnej diktát. Že si cool je fakt znát. Tak už jenom
Co to máš za povlečení, Stene? Jaký povlečení? No vypadá úplně jako mý malý sestry. Ale není. Stene! Budeš čurat žáby, hele, Jason se zbláznil, kámo. Co je s Jasonem, Saki? Viděl jsem ho, jak randí s Johanou. Co? Ale vidím Saki, ho, to... jak se muchlá s Johanou. Jen z legrace houknul. Stojí ti! A on vyletěl a dal mi facku normálně. Takhle se napsal. Jason tě praštil? No nekecám, koukni na ten moncel, je úplně červený. Pomádce má, To je nasráno. kvůli jeho sestře tý krávě tlustý. Sestře? Cože? No, že umřela, tak. Počkej, Jason má sestru? Jo, Doris. Ta tlustá kráva je jeho ségra. Spíš byla. Ty jsi to nevěděl. Doris? Jo, Jak to víte vy? chodil jsem s ní do školky. Ve škole ale dělal, že ji vůbec nezná. No fakticky Terkle. Terkl ztratil řeč. Doris byla vážně Jasonova sestra? A Terkl to nevěděl? Pravda, nebyl nikdy u Jasona doma. Jason se pokaždé vymluvil, jakoby nechtěl, aby Terkl objevil, že je bratr Doris. Že by snad tohle byl ten pravý důvod? Představ si, že to nevěděl. Já myslel, že jste nejlepší kámoši. Co je, kurva? Co je? Co? Co se kurva děje? Ale... Tak se podívej, je to tvůj spacák. To je humáč, to je kočka nebo co? Kde se tam vzala? To on. Kdo? A tak jim Terkl pověděl o těch hrůzných vzkazech. Pak mi napsal do Žákovský, že mě zabije. A vlastně věděl i o tom náhradním klíči. To je ujetý. To musí být Jason, vole. To nechápu, je to můj nejlepší kámoš. Naštval se, že kvůli tobě skočila Doris z okna. Jo. Na mě? Vy jste tam byli taky. Co když nás chce taky zabít, ne? Já žádný výhrušky nedostal. Já taky ne, ta mrtvá kočka ležela v tvým spacáku. Ano, to je pravda. Co? Nemáš vykačku? Můžu taky dostat. Jo. Slyšeli jste to? Co? To byl asi jen vítr. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. Co tu děláš, Terkle? Co se děje, vole? Dostal jsem SMS-ku. Kdo ti píše takhle pozdě? Je od Jasona. Co ti píše, vole? Že prej mě přijde zabít a... Si děláš kozy neuka. Fakticky. Musíš to říct Gunnarovi. To je jasný, Terkle. Běž za Gunnarem. Nepůjdete se mnou? Teď ne, spíš ne. Budeme hlídat stán. No dělej, ne. A dej bacha na baterku. Je armádní. Čau, Terkle. Terkle, stůj! No! Gunnare! Terkle, prosím tě, co se děje? Musíš mi pomoct. Jason mě chce zabít a... Co? Je to pravda, zešílel. Úplně. No dobře, Terkle, ale musíš mi všecko Musíme povědět od začátku. pryč, honem. Ale kam? Je nám v patách. Kdo je nám v patách? Nemohli bychom se projít jen na malou procházku. Protože jsem se posmíval Doris, až vyskočila z okna. Ale to bylo jen kvůli Sakimu a Stenovi, který mě šikanovali. Ona byla Jasonova sestra a já to nevěděl.
troubové, taky nespíte? Nezabíjej nás. Co to melete, volové? To jste tady s Terklem žrali houbičky, nebo co? Houbičky? Hele, zabil jsi Terkla? Přestaň žvanit nesmysly. No, poslal jsi mu zprávu, že ho zabiješ, ne? Cože? Že ho co? Na displeji bylo tvý jméno. Kurva, ale já jsem svůj mobil půjčoval do háje. Hej, Jasone, kam jdeš? Stene, proč máš mokrý spacák? Dostal jsem ty výhrušky, no a potom ve spacáku jsem měl mrtvou kočku. A pak mi Saki řekl, že ho Jason praštil. No a Jason mi poslal SMS-ku, že mě zabije, že jako zabije Terkla. Podívej se na displej, je to tam. Zabiju tě a já už nemůžu dál, tak... No to je teda příšerný příběh. Jo, jasně, já ho hned teďka vytočím a povím mu, že jsem ti všechno napráskal. Ať se hezky přizná a já mu potom ukážu. Počkej, Terkle, neukvapuj se. Chci to mít za sebou. Počkej. Už zvoní. Terkle, pojď ke mně. Ty pryč. Zmatkuješ, pojď sem. Když zmatkuju, proč máš ten nůž? Trochu se pobavíme. Neřekl bych, že je to vtipný. A co ten malý pavouček? Bral si to jako vtip, když si ho zasedl svými parádními novými čínami? O co ti teda jde? Myslel si, že ti projde vražda zvířete? Takže to všechno ty? To... Hádáš správně. Připravoval jsem svou pomstu od chvíle tvého zločinu. Bohužel jsem musel schodit vaši třídní a zabít ji. Ale takový je život. Ty jsi zabil Ivon. Ano. Ty jsi magor. Jsem, ale nemučím zvířátka, Terkle. Nemůžeš mě zabít kvůli pavoukovi, přece. Nejen, že tě zabiju, rozřežu tě na 8 kusů a pohřbím po různu v lese, abych tě zkompostoval. A ty si splatil svůj dluh v přírodě tím, že zúrodníš půdu. Vrať se, Terkle! Dělej. Mami? Ne. Ahoj, tati. Ne. Musíš mi pomoct. Ne. Jsem uprostřed lesa. Ne. Náš nový učitel mě honí s nožem. Ne. Chce mě zabít. Ne. Dej mi mámu, to není vtip. Ne. Tati, prosím. Ne. Nech mě s ní promluvit. Ne. Tati. Ne. Kdo volá, to je Terkl? Ne. To jsi ty, Terkle? Ne, teda, jo. Proč voláš tak pozdě? Kde jsi? Jsem uprostřed lesa. V lese? Nechoď hloupneš do pasu, ať ti neupadnou nohy. Mami, mám strach. Tak to máš štěstí. Přij si jedno přání, ale nesmíš je vyslovit. Jinak ti vypadají všechny zuby. Ale mami. Pápa. Pápa. Mě se neschováš, já si tě najdu. Učiteli zvířátek. Stričku, Stuarte. Co je sakra, Terkle? To můžeš být takhle pozdě venku? Jsme na táboře. Jo, to je výborná věc. Sám tam bořím tamhle u rybníka. Jde o to, že... Došel mi Fernet a bez Fernetu žádný úhoře prostě nechytíš. No. Musíš mi pomoct. Správně, námořníku, o to jsem tady. Nemohl bys mě vzít do města? Sorry, ale překáží mi basa na mlíko, jak vidíš.
Nemůžeš jí sundat. Krucinál, zbláznil ses a do čeho si dám ten ferret? Kdybys moped tlačil, mohli bychom jít spolu, třeba já. To by mi zavřeli krám. Můj učitel mě chce zabít a... Jo, nikdy nesmíš zapomínat na domácí úkoly. Měj se. Ahoj. Uhořů slabá stránka i mýho mopedu je konzace jako fernet. Tak fernet lej. Mami? Stýská se ti po mamince, ty úchylnej psychouši? A mám tě. Ty mizerný malej zmetku. Tobě to nestačí. Nestačí, že jsi barbarský a sadistický vrah zvířat. Ještě znečišťuješ les mobily, protože záleží jenom na tobě, co? Jsi snad ve středu vesmíru, co? Celý svět pokládáš za své osobní hřišťátko, viď? Ale je po všem, Terkle. Už je po tobě, ty zmrde vypatlanej. Jason, jak jsem ti říkal, nikdy nevíš, kdy se ti hodí železná trubka. Ty jsi bacil. Toho naučí. Zachránil jsi mi život, Jasone. Jo, to je fakt. Mám u tebe na letišti pivo. Co? Tohle vždycky říká můj otec. Hele, rozhodl si vačici. No a co má být? Jsou to přece jenom kalhoty. Daj se vyprat. Říkal jsem si, Jasone, co tvoje ségra? A co je s ní? No to kvůli mně vyskočila z okna a tak, můžu za to, že vyskočila. Jo, řeknu ti to na férovku, víš co? Máš u mě na letišti pivo. To se povedlo. Jo, teď vypadnem z toho zasranýho lesa. Jo. Chytej, Terkle! Trubka! Bež mi tu železnou trubku, ty pitomče! Dělej, Terkle, bež tu trubku! Já ti ukážu. No tak pojď! Něco! Nemůžu jí najít! Já te zabiju. Oj. Já wink. Oj, oj. Oj, sorry. Oj, oj, sorry. No. Ne. Vypadá jak nějaký posraný lízátko. Ty nechceš svoji trubku? Až tak mi na ní nezáleží. Promiň, že jsem porušil dohodu. Myslím, že to přežiju. Ale teď jsme zase spolu, jenom my dva, že jo? Jo, ale jsme teď 3. 3? Přesně tak. Ještě Johan, kámo. Jo, jasně, to je v pohodě, to jo. Viděli jste ty dva malé posery? Přirozeně, po naučení z tohoto příběhu je toto.
Přátelé, musí vydržet v troubě 20 minut při 2500 stupňů Celsia. Nesmysl. Když se někomu posmíváte, můžete zemřít. To je taky špatně. Ponaučení zní takhle. Jestli máte přátele, ujistěte se, že se jim neudělá zle. Tak taky ne. Neodcházíte, že ne? Ještě chvilku, už to mám. Tady to je. Nikdy nezapsahejte pravou nohu do žita. Tak, počkejte. A hned jsem u vás, ahoj. Akce. Jsem doma. Ano. Vlastně ne. Stop! Máš říct ne! Akce! Jsem doma. Ano. Akce! Jsem doma. Ano. Zatraceně už ne, Leone! Už vím. Leone, ne! Jo, jasně. Jasný? Okay. Akce! Jsem doma. Ano? Musím se podívat do scénáře. Jedno posraný slovo! Dobře. Musíš se dát dohromady, Leone. Jasně. Jasné? Jasně, dobře. Dobrý? Ne. Můžeme točit? Ne. Myslíš, že to zvládneš? Jo. Stop! Skvělá práce od všech. Super realistické fantazie. Může někdo odnést tu figurínu a setřít kečup? Uděláme jeden z jiného úhlu. No, snačka ne. Figurína? A kdo je tohle? Do prdele. No má bejt, byla to jen tlustá kráva. Tak jsem dělal syna takových normálních zabijáků. To byl můj první politický film podle dogmatu. Minimalistický, naprosto minimalistická produkce z Broadwaye. Snad to nebude komerční úspěch, moje důvěryhodnost by byla v tahu. Měl bych po kariéře. A hlavně by to mělo být černobílý, víš? Seru na to, teď tohle bude totální propadák, to bude totální nádor konečníku. Klap. Jsi blázen! Nedovoluj si na mě, hošánku. To je ve scénáři přece ne! Tak a dost, malý smrt. Ještě jednu. Tak. Pojď sem. Nemrzkej se tolik, ať se trafím. Chceš si zabaletit ty malý cípáku. Stuarte, stop! Pusty kluky, kde je bezpečnostní agentura? Vydržte minutku. Stop! Tak povídej. Nebylo by to lepší, kdybych šel na boso? Stopněte to! Hele, jako v tom hluchu, to se prostě nedá udržet, to je složitá postava, rozumíte A tomu? kdo to lidi, dělá jako... král? No já no, tak jsem se obsluhoval kameru, protože mě svědělo v rozkroku, jak jsem si chtěl podrbat. Víte co, já klidně můžu jít domů, Dobrý. klidně. Akce! Můžu dostat Pepsi? Je, linču proterkla! To byla sviňárna! Terkle, ty jsi hvězda, ty děláš celý film! Uj, to byla citronová, kolikrát jsem říkal, že citronovou nesnáším, proboha! Kdo jí přines? Rozumíš tomu? Je tady snad někdo, kdo dělá svoji práci? Ne? Paráda! Jo, Leone, jdeme to natočit! Hele, to je taková dost hustá pohádka, že jo? Účinkovali Vojta Kotek, Filip Švarc, Zdeněk Izer, Marek Eben, Roman Říčas, Michal Kozelka a Tina Langoská. Zvuk Tomáš Kozelka, mix Pavel Dvořák, překlad Petr Palouš. Texty Adam Svatoš, Roman Říčas, Aleš Vémola, Martin Vandas, Marek Eben, Petr Palouš.
Režie Martin Vandas. Natočeno ve studiu Dema v roce 2007. Mediální partneři Pevnost, ABC, Level, Popcorn, Rail Reklam, Pro hokej, rokový magazín Spark, časopis Rock and Pop, televize Očko, rádia Kiss a deník Metro. Vypněte už někdo tu zoufalou hudbu.